dnešní lekci se budeme zabývat problematikou energie, konkrétně energetického mixu v České republice. Podíváme-li se do oblasti strategického managementu, pak v současném světě se vyčleňují tři globální problémy. Jednak je to problém pitné vody. Je všeobecně známo, že 40% obyvatel zeměkoule nemá trvalý zdroj pitné vody. V oblasti potravin druhé významné strategické oblasti, a zejména výživy, je situace poněkud odlišná. V potravinách je relativní soběstačnost snad až s výjimkou subsaharské Afriky, kde zejména děti trpí podvýživou. Nicméně v oblasti vyspělých zemí potraviny z 50% končí v odpadu. No a v neposlední řadě je to energie jako taková a problém současnosti s její produkcí a nadužíváním. Podívejme se na geniální Porterův hodnotový řetězec, který ve své struktuře podniku rozlišuje jednak činnosti nebo procesy hlavní, které naplňují to, proč ta firma, instituce, podnik existuje. A na ně navazuje potom oblast podpůrných činností, chcete-li facility managementu, kde významnou oblast tvoří právě otázka managementu energií. Každý energetik v podniku se musí zabývat ve své činnosti zejména managementem energetických zdrojů, to znamená výrobou energie, jejím skladováním, velký problém současnosti, distribucí a vůbec zdrojováním. V druhé oblasti potom jde o běžný management spotřeby energie, tak jak byl po léta používán. Podíváme-li se na oblast energetického mixu České republiky, která dodnes je zveřejněna v posledních letech s konečným výsledkem roku 2017, tak alespoň tři hlavní hodnoty, které určují strukturu energetického mixu. Jednak je to otázka podílu fosilních paliv, přibližně 11 gigawattů. Potom je to otázka energie z jádra, to je přibližně 4,2 gigawattů. A potom je to podíl obnovitelných zdrojů energie. Ostatní složky jsou velmi nevýznamné. 2 gigawatty obnovitelných zdrojů je relativně nízká hodnota. Když se podíváme na tutéž situaci v grafech, rád bych poukázal pouze na neměnící se strukturu. V pravé modré oblasti všech 7 grafů, které zde vidíme, je otázka podílu fosilních paliv, tedy tepelných elektráren, chcete-li, která činí a nemění se v průběhu času přibližně 50%. Červená výseč vlevo dole je potom podíl elektrárny nebo obou dvou elektráren jaderných, Dukovany i Temelín, a činí přibližně 19%. Poněkud jiná struktura v tomto energetickém mixu, vycházíme-li ze srovnání v rámci celé České republiky u všech producentů a dodavatelů energie, která je pro zopakování 50% fosilní paliva, 19% jádro, 5%, 9% obnovitelné zdroje energie. Pak u hlavního dodavatele, toho převažujícího ČEZu, který zveřejnil své výsledky naposledy v konci roku 2016, jde o strukturu
trošku odlišnou a paradoxně bychom ji měli mohli vnímat jako, že se mění energetický mix. Nicméně 50% fosilních paliv se podílí na, jako zdroj energie na dodávkách stále, protože tam se ta struktura nemění. A trošku zavádějících je 35%. Je to z důvodu toho, že ČES je monopol na produkci jaderných elektráren. Startovací energetický mix v současnosti, kde vidíme trošku převrácený stav, vlevo přibližně těch 50% zdrojově zabezpečovaných tepelných elektráren, vpravo nahoře řádově 19-20% jaderných elektráren. Vidíme tam taky ještě významnou výseč podílu černého uhlí v tepelných elektrárnách, kde s útlumem těžby v dohledných letech tady tato oblast zcela jistě zmizí do budoucna. A my se nyní podíváme, jak tato startovací čára bude rezultovat do výsledku v roce 2035. To je strategické období, kde známe plánovanou strukturu energetického mixu a kterou si přejeme nějakým způsobem změnit. Vidíme už významný pokles tepelných elektráren, což souvisí taky s mezinárodními dohodami o produkci spalin z tepelných elektráren a podobně a problematikou životního prostředí. Vidíme relativně významnější podíl na vyrovnaném energetickém mixu jaderných elektráren a zejména narůstající produkci z obnovitelných zdrojů energie, kterými jsou fotovoltaické elektrárny na prvním místě. Potom je to něco málo produkce tam, kde můžeme zužitkovat, na rozdíl od Německa, ve velmi nižší míře větrnou energii. A nepochybně budou hrát velmi významnou roli i přečerpávací elektrárny. Jen pro úplnost dodávám, že k současným dvěma přečerpávacím elektrárnám v Jeseníkách, Dlouhé Stráně a Orlík nám přibude v plánu do roku 2005 dalších 18 do celkového počtu 20 přečerpávacích elektráren.